Obecně je novoluní ve štíru spojeno s obdobím, kdy nás to nutí do změn, které někde dlouho rostly. Možná jste se na ně podvědomě připravovali celý rok, kdy nás až ta svědivá stará kůže obtěžovala, rostla. Teď se potřebujeme sléknout, potřebujeme prasknout a znovu se zrodit. Ten had, který zalezá do toho podsvětí a tam v tom nepohodlí své staré kůže prochází nepříjemným obdobím, teď čeká, až ta kůže začne praskat a dostaví se úleva. Můžeme se cítit jako v takovém procesu svlékání kůže. Rituálně v tento čas můžeme odevzdat osudu to, co už nepotřebujeme, nechceme, a můžeme si vytvořit prostor pro něco nové. Byť by to měla být třeba jenom naděje. Velmi důležitá naděje. Může to být již něco konkrétního, víme-li. Klidně. Nevíme-li? Vytvoříme si ten čistý prostor. V tento čas se nám objeví i to, co v tom prostoru může vyrůstat, pokud k tomu všemu přistoupíme s tou pokorou. A s tím vědomím, že potřebujeme sléknout tu starou kůži. Mohou to být záblesky, stejně jako konkrétní pohnutí osudu, které nám dají zelenou. Štír je hodně hluboký, čili tyto vnitřní proměny a přechody mohou být pro okolí i nás samotné někdy šílené, přesto tak důvěrně známe a naplňující euforií. Je čas, kdy se chceme zbavit těch zahnívajících slupek. Všimejte si svých snů v této době, jsou u nich možná důležité vzkazy. To platí obecně, že ty sny v tomhle štířím období nás hodně vedou tam, kde jsme nespokojeni. Všimneme si svých tužeb, nějakých náhlých splanutí pro cokoliv nebo pro kohokoliv. Někdy to může být směrovka na správnou cestu, ale pozor, někdy takové splanutí může být i jen úlevným vyšlehnutím z cesty, protože jsme dlouhodobě nespokojeni nebo přetížení, takže ty sny a nebo ty nápady můžou být naprosto třeba šílené, protože nám mají jenom ulevit od něčeho neunesitelného. Takže nezapomeňte na rozumovou analýzu svých myšlenek, ať tedy rozeznáme, jestli nás to vede správně, nebo jestli to je jenom ta úleva. Štír je hodně erotický, vášnivý, takže vztahy v tento čas mohou dosti ožít. A to jak pozitivně, tak pozor i negativně, takže nastřádané všechno se může provalit. Takže si to buď užijte, anebo ne. Letos nám k tomu kartičky přidávají hvězdu. Tedy znovu nás to vede do těch snů, do jejich symboliky, do takových dlouhodobých plánů, do hledání smyslu života. Čas, kdy můžeme přijít i na to, že ta stará traumata se hojí, že najednou jsme volní, nebo že se už zhojila a je čas udělat krok novým směrem. Můžeme očekávat zázraky nebo nápady, pocity, již nás mohou na úspěšnější životní cesty navést. Zaměřme se na budoucnost, na něco malého či velkého, ale chyťme tu budoucnost a tak jako zahřejme ji v dlaních. Nechme se tím pár dnů vést. Ztracené naděje sice nyní o to víc bolí, ale mají i druhou stranu mince. Uvolněli místo novým nadějím, možná vhodnějším, tak uvidíte. Užijte si to co nejlépe.